První prosincové VIP zprávy jsou připravené, takže si nezapomeňte otevřít své adventní kalendáře. Můžeme začít. Dobrý večer. Zoufalé manželky Susan, Brie, Lynette a Gabriel jsou zpátky. Můžete se na ně těšit už dnes večer. Stanice Prima Love vám totiž přináší jejich z Brusu novou sérii. V roce 1996 vyprodali Strahov. Pak přišla jedna ostrá hádka a bratři Nedvědi spolu 10 let nemluvili. Bratrské problémy už jsou ale dávno zažehnány a tak spolu dvojice znovu vesele koncertuje. Určitě jste už zaznamenali, že první prosincová neděle bude na naší televizi patřit Disneyho pohádkám. Kvalitně zpracovaná filmová dobrodružství vám budeme servírovat od rána až do večera. A v Praze se navíc chystá lední reví Disney on Ice s názvem Princezny a hrdinové. Podrobnosti a překvapení má Lenka Špilarová. Vánoční atmosféra se vším všudy ovládla divadlo Broadway. Premiéru měl totiž muzikál Janka Ledeckého Vánoční zázrak. Jestli ale čekáte, že k vám teď promluví herci třeba o nervozitě před představením, tak se nedočkáte. Lucie Špaková pojala svou reportáž tentokrát trošku jinak. Modelce Haně Svobodové už došla trpělivost s obviněními, která o ní tvrdí, že je zlatokopka a že rozchodem s moderátorem Leošem Marešem přišla na mizinu. A rozhodla se o tom promluvit před naší kamerou. Ostrava se poslední týdny dusila ve smogu a zřejmě i na to doplatila zpěvačka a silná astmatička Věra Špinarová. V noci se jí udělalo špatně a tak ji její syn odvezl do nejbližší nemocnice. Eva Pilarová a Matěj Rupert. Pokud vám přijdou jako nesourodá dvojice, budete překvapeni. Včera si spolu zaspívali a divákům tak nabídli netradiční hudební zážitek. Langmajer, Brožová, Cibulková, Etzler, Kňažko, Dlouhý nebo Rašilov. Ve filmu Hranaři se sešla plejáda předních českých herců. Včera své dílo konečně vypustili do světa. Uhrančivé oči, havraní vlasy. Jitka Čvančarová svým půvabem uhranula nejednoho muže. Štěstí měl ale jen jeden. Tanečníka Petra Čatka si nejen vzala za muže. Brzy mu také porodí i první dítě. A na roli maminky se Informační hodinka televize Prima je na konci, rozhodně ale nikam neodcházejte. Ve 21.20 si nenechte ujít Zdeňka Polreicha. Ano, šéfe, se vrací na obrazovky. A zítra nezapomeňte na VIP zprávy, budu tu já a už teď se na vás těším. Na viděnou.